Descent je desková hra pro 2 až 5 hráčů. Při každé hře hraje jeden za pána zla proti určitému počtu hrdinů. Při hře 2 hráčů musí druhý hráč ovládat 2 hrdiny najednou, aby bylo docíleno rovnoměrného rozdělení sil. Každý hrdina má na výběr z 8 postav. 2 válečníků, 2 léčitelů, 2 mágů a 2 zvědů. Každý hrdina má na výběr ze 2 specializací podle barvy svého povolání. Povolání je zobrazeno na tabulce hrdiny za jménem. Body pohybu určují, kolik políček může popojit hrdina během jedné akce pohybu. Body zdraví určují, kolik hrdina vydrží zranění, než bude omráčen. Ve hře Descent hrdina nikdy neumírá. Body únavy utrácejí se buď za speciální schopnosti, nebo 1 bod únavy za 1 políčko pohybu navíc. Pokud má hráč všechny body únavy, odebírá si zdraví. Kostka, kterou háže hráč na obranu. Čísla pod obrázkem slouží na test atributů. Test atributů se provádí tak, že hráč hodí 1 šedivou kostkou a 1 černou kostkou a výsledná hodnota musí být stejná nebo nižší než atribut. V pravé části karty se nachází schopnost hrdiny a hrdinský čin. Hrdinský čin lze použít jen jednou za mapu. Po použití se karta otáčí. Každá specializace obsahuje počáteční vybavení a počáteční schopnosti. Další karty schopností se učí hráč za nazbírané zkušenosti. Zbraně mohou být na blízko nebo na dálku. U každé zbraně používáme různé kostky k útoku. Hrdina může používat 2 jednoručné předměty nebo 1 dvouruční, dále 1 zbroj a 2 ostatní předměty. Vpravo dole u schopností se může vyskytovat vyžadovaná hodnota únavy. Při hře se jednoduše postupuje podle přehledových karet. Zde bych jen upřesnil akci hledání. Používá se na sbírání předmětů ze sousedního políčka nebo z políčka, na které stojí. Akci odpočinek doplní postavě veškerou únavu a akci vzpamatování se a vzkříšení hrdiny, což je způsob, jak se hrdina dostane z omráčení. Hozením 2 červených kostek. Počet srdíček mu doplní zdraví, počet blesků únavu. Při použití vzpamatování se nemůže hrdina použít 2. akci ve svém tahu. Při vzkříšení hrdiny vzkříšený hrdina může použít obě akce. A nakonec symboly. Šipka značí, že schopnost je považována za akci. Bleskem můžeme zesílit svůj útok, nebo za 1 blesk se doplňuje 1 bod únavy. Pán zla. Pakl karet pána zla se dělí na 15 karet, které má ihned, a 25, které si nakupuje za získané zkušenosti. Avšak karty vládce zla jsou rozděleny do kategorií. A on musí mít 2 karty 1. úrovně na to, aby si mohl koupit kartu 2. úrovně stejné kategorie a 3 karty na to, aby si mohl koupit kartu 3. úrovně. Vládce zla začíná každou mapu tolika kartami v ruce, kolik je ve hře hrdinů. Po dobrání celého balíčku použité karty zamíchá a vytvoří nový balíček. Monstra má pán zla buď určená mapou, nebo si je může vybrat podle 2 symbolů na kartě monstra. Jsou také rozděleny na monstra 1. aktu a monstra 2. aktu. V přehledové kartě pána zla bych jen zdůraznil,
že skupina nestvůr je brána jako hrdina, takže pán zla musí nejprve provést všechny tahy s jednou skupinou nestvůr a poté začít až se skupinou další. Všechny dobrodružství až na úvod začínají cestou. Ta se provádí tak, že na každé křižovatce hráč lízne kartu cesty a podle symbolu zkontroluje, jestli se něco nestalo. Hráči vychází vždy z Arhinu. Páteční cesta se již neprovádí. Po dobrodružství odevzdají hráči všechny karty hledání a dostanou za ně zaplaceno, ať už je použili nebo ne. Pro nákup zamíchá pán zla balíček předmětů příslušného aktu a vyndá z něj za každého hrdinu jednu kartu plus jednu kartu navíc. Po dohrání prvního aktu jsou všechny předměty prvního aktu volně prodejné. Hrdinové předměty mohou také prodávat za poloviční cenu, přičemž se zaokrouhluje na násobek 25 dolů. A nakonec mapa. Hrdinové se rozestavují na začátku, aby stáli co nejblíže vstupu. Na mapě narazíme na červeně ohraničená místa, na která nelze vstoupit, ani skrz ně vést útok. Na žlutě ohraničená místa při vstupu na ně utrží dotyčný jedno zranění. A pokud svůj tah ukončí na tomto políčku, je omráčen či poražen. Velká monstra jsou poražena pouze, pokud všechna políčka, na kterých stojí, jsou žlutě ohraničena. Žeton poraženého hrdiny se pokládá na nejbližší normální políčko. Modře ohraničená políčka. Vstup na tato políčka stojí dvojnásobný počet bodů pohybu. A zeleně ohraničená políčka. Vstupem na tato políčka utrží dotyčný 2 zranění a jeho tah končí. Při dalším tahu může provést pouze akci vylezení z jámy a umístit svoji figurku na nejbližší normální políčko. Na figurku v jámě lze útočit pouze ze sousedního políčka. Velké nestvůry jsou ovlivněny jámou pouze pokud všechna políčka, na kterých stojí, jsou jáma. Při akci pohyb velkých monster si pán zla vybere jedno políčko, kterého se bude pohybovat jako normálně. A na konci tahu určí, na kterých dalších políčkách bude monstrum stát. Útok na dálku se provádí jakoby z předních rohů políčka, na kterém stojí, na přední rohy políčka, na kterém stojí cíl. Dlouhý dosah umožňuje provést útok na blízko a figurku ve vzdálenosti 2. Při útoku s efektem výbuchu jsou zasažena také všechna sousedící políčka.